Dobrý podvečer. Před 6 lety v létě jsem nemohl usnout. Hlavu jsem měl rozdělenou na 2 půlky a ta jedna říkala: Jeníku, spí, pohoda. Ráno vstaneš, zase bude všechno jako dřív, spí. Ta druhá říkala: ty jsi magor, se na sebe podívej. Jednodušší je se zbláznit. Usnul jsem a ráno už nikdy nebylo nic jako dřív. Budu vám povídat příběh o bojovníkovi. Příběh o bojovníkovi Jeníkovi. Vrátíme se do toho roku 2010. Byl jsem tehdy s divadelním souborem na soustředění v lesích a když jsem se probral, tak jsem se bál vylíst ze stanu. Bál jsem se svých známých, bál jsem se jim kouknout do očí, přestal jsem mluvit, když jsem se snažil mluvit, tak jsem začal koktat. Věřil jsem jenom své mámě, která tam tehdy vařila, a své tehdejší přítelkyni, od které jsem chtěl, aby mi četla Medvídka Pů, a kolébala mě. Bylo mi tehdy 18, 19, něco takového. Nikdo nevěděl, co se mnou. Máma mě odvezla. Doma jsem jí pomáhal rozklepávat vajíčka, nebo spíš ona mě to učila, jak rozklepnout vajíčka. Dělali jsme bábovku a nevydržela to a odvezla mě na krizovou intervenci do Bohnic. Tam jsem si pobyl týden, dělal jsem různý relaxační věci a vůbec jsem nevěděl, co se to se mnou děje. Koktání trošku přestalo, ale furt pokračovalo vlastně v docela velký míře. A já jsem se snažil nějakým způsobem dál fungovat. Docházel jsem zhruba 3/4 roku k psychoterapeutovi, se kterým jsme nějakým způsobem rozkrývali, o co vlastně může jít, ale stále jsme nevěděli, co to je. Nakreslil jsem si tady takový graf, nebo já ne, nakreslila to moje přítelkyně Dorota, děkuji. Pojmenoval jsem si sám sebe jako dítě. 3/4 roku to docela šlo. A pak přišla druhá ataka. Používám slovo ataka, dozvěděl jsem se o tomhle slovu až posléze. V roce 2011 jsem bydlel na Kačerově a snažil jsem se usnout, připravovat se na závěrečné zkoušky v prvním ročníku na pedagogické fakultě. Paranoické stavy, které jsem nikdy předtím neměl, náhle vyeskalovaly. Já jsem vylez z baráku a šel jsem a bál jsem se. Konstantně jsem se bál. Bál jsem se lidských pohledů, bál jsem se fotografií, fotografů, bál jsem se vyholených hlav, bál jsem se všeho. Připojila se mi tam taková smyšlenka o asi neexistujícím v té době, nebo spíše kontinuálně, postupujícím, ale souboji mezi Antifou a Dělnickou stranou, do které jsem nějakým způsobem byl zapojený, sám jsem nevěděl jak. Chodil jsem po Žižkově celý den, dlouhou noc a sledoval jsem lidská gesta, která mě někam směřovala a já jsem vlastně vůbec nevěděl kam. Tohle znamenalo, pojď za mnou. Udělal to někdo, koho jsem vůbec nikdy předtím neviděl. Člověk hodil takhle klacek psovi a pro mě to znamenalo, no běž Jeníku, běž nahoru. Byl jsem ustrašený, zmatený zelenáč. Po telefonické domluvě s mým tehdejším psychoterapeutem jsem se dostal na krizové centrum RIAPS na Žižkově, odkud za doprovodu policie jsem zamířil znovu do Bohnic. Tam jsem taky poprvé pobyl delší dobu, vlastně za mřížemi, dejme tomu. Poprvé jsem se seznámil s kurtováním. Pro mě tehdy 20-letého kluka to byla docela drsná vnitřní vojna, abych tak řekl. A v tu dobu jsem dostal taky první diagnózu. Ta diagnóza se jmenovala, doktoři se hádali mezi tím, jestli je to paranoia, jestli je to schizoafektivní porucha, jestli je to toxická psychóza. Upřímně řečeno,
mně je to fuk, jak se ta diagnoza jmenuje, nebo co to vlastně, jak tomu říkají doktoři. Já jsem si tam pobyl zhruba 2 měsíce. Dál jsem fungoval, sice z prášky, ale nějak jsem fungoval. Nastoupil jsem na DAMU, kde po prvním ročníku jsme odjeli na celoročně, vždycky každý rok na začátku září, jezdíme na celokatedrální seznámení, taková docela dost příjemná akce. A já jsem tam odjel v roce 2013 v dost hustým stavu. Oni si mě hodně užili, všichni pedagogové i moji kamarádi, spolužáci. Nazval jsem si to Lotrando Tesla. V tu dobu už jsem měl i tohleto sako. Všichni mý kamarádi vždycky, když si tohleto sako obleču, tak si říkají, Níku, jsi v pohodě? Dobrý? Jako děje se něco? Tak jsem hrozně rád, že jsem si ho sem mohl dneska vzít, protože se cítím v pohodě. A vlastně z tohleto soustředění katedrálního jsem odjel na Kolbenku, do bývalé továrny Praga, kde jsem tehdy pobýval, a tam se děly docela doslova určité manické orgie moje. Přiblížím vám ten stav, který se nedá jako přiblížit, ale pokusím se o to. Já jsem se třeba 7 hodin v kuse sprachoval, v jednu chvíli jsem byl v Tibetu, za chvilku jsem byl slon v africkém jezeře, tímhletím touhle věcí, kterou jsem tam někde doma našel, jsem nabíral ze všech, tady moc není vidět, ale takhle jsem chodil, nabíral jsem ze všech rohů, spár, všeho možného jsem nabíral energii, kterou jsem takhle následně střílel do sebe. Tím má síla rostla. Tak. Myslím, že jsem dovedl strašně moc věcí v tomhle stavu. Myslel jsem si, že jsem Tesla, že dokážu pohybovat s energiema, že dokážu vlastně všechno. Že pohledem zabijím celosvětový zlo. Bylo to zvláštní. Znovu jsem si pobyl na uzavřeném oddělení a po 3 měsících jsem znova vlastně se snažil fungovat dál. Ona ta moje věc je, já jsem tomu začal říkat moje zoo, moje osobní zoo, protože se mi nelíbí ty diagnózy jako schizoafektivní, blablabla. Nakonec se doktoři usnesli na tom, že trpím bipolární poruchou, z prvky psychózy a tak dále, toho vás nebudu zatahovat. Ta moje zoo je hrozně fajn, vážně. Je fajn, bere i dává, jako ostatně se vším. Tahle ta zoo se vrací zatím od roku 2010 vždycky po 2 letech. To znamená, příští rok se mám ženit a zrovna to vychází, je to 2017, tak nevím, co se bude dít, ale zdravím Dorotku a díky, že to se mnou držíš takhle. A poslední vlastně procházkou zoo byl rok 2015. Nazval jsem si to jako boží bojovník. Já jsem chodil od kostelu ke kostelu a tam jsem taky nabíral sílu a byl jsem, i když nepraktikuji, a byl jsem osvícený. Byl jsem dokonce i chvilku Jan Křtitel a je to paráda. Po roce 2015, loni, se z nálepky dítě ustrašený, zmatený zelenáč, Lotrando Tesla, boží bojovník, stal jeník aktivista, tak trošku. Dostal jsem se ke kampani, která se snaží destigmatizovat psychické onemocnění. Jedno video vám pustím, natočil ho Honza Látal a je to projekt NUDZ, jmenuje se Mindset. Ahoj! Jmenuji se Jeník a mám bipolární poruchu. Jmenuji se Blanka a léčím se z paranoidní schizofrenie. Jmenuji se Zdeněk a uzdravuju se z paranoidní schizofrenie. Ale přesto vypadáme docela normálně, ne? Možná se divíte, protože nás znáte spíš z filmů. A tam se někdy tváříme docela zvláštně. A smějeme se fakt divně.
pozor na nás. Jsme strašně agresivní. A doktoři nemají nic lepšího na práci, než nás mučit elektrošoky. Pozor, a co milujeme, to je vyhazování peří z pouštář. Všude, všude. Kde pak máte svoje šaty? Takhle tady přece chodit nemůžete. Jo, a ještě jedna věc. Tváříme se asi nějak takhle. Buď se zavřenou pusou. A nebo ještě lépe, s otevřenou. Takže lidi, zapomeňte na filmy. Jsme stejní jako vy. Vychováváme děti. Chodíme do školy. Chodíme do práce. Jsme víc než stereotyp. Dále jsem na škole poznal Michaelu Holou na DAMU, která rozjíždí aktivity taky destigmatizačního ražení. Jmenuje se to Zdravě v hlavě. Doporučuji všem, kteří o to mají zájem, kouknout se na to. Je to trošku jiný úhel pohledu, ale dost se stejným záměrem. Zdravě v hlavě CZ. Na závěr bych vám chtěl říct, že někdy je prostě jednodušší se zbláznit. Jako fakt. Vždycky to totiž dopadne dobře. A i když to dopadne špatně, tak ve výsledku to dopadne dobře. Děkuju vám za pozornost.